Takže čau lidi, já jsem Votikon13, hashtag Votikon0. Dneska si zahrajeme Bravko. Mimochodem trochu se omlouvám, protože mám rýmu. No, tak dáme si, dneska to bude krátký, dneska si dáme pouze 5 her, hele. No nic, tak. Jo, a do komentářů pište jakýkoliv challenge, jaký budete chtít. Třeba z nějakou postavu, nebo všechny třeba rare postavy na rank 20. No nic. Tak, já jdu hrát. Hraju teda sola, protože nevím, co jiného hrát. Pak zahrám ještě knockouty. Ne, já zdechnu. Nehni. Dobrý, má jedy. Yes. Takže. Ajajaj, 8-bit. Za 8-bita sice neumím hrát. No, jako, ne sice, prostě na něho neumím hrát. A taky... Ono je nejlepší, že já když do někoho střelím, tak se objeví tady ty malí. Teď jsem tam sice vypustil ten. Ten má jedy. Počkej, ne, on má 4 životy, chudák. No nic, showdown, tak pojďte. Dáme to. Hej, tady. No dobrý, koltič. To dám na pochutku, hele. Asi neumí. No tak nedám, no, nevadí. Stává se. Epic, pojď. No tak nic. Tak. Tentokrát si zahrajem za vlastně nejnovější postavu, která teď vyšla. Nebo jako kdy ne, ale prostě co teď vyšla. No zjistím, kde ji mám teda. Jo, já ještě nemám. Já ji mám na druhém účtě. Nevadí. Nechci lolu. Chci dát... Nevím, z jakou mám hrát. Dobrý. Zkusíme Crowa nebo Kenjiho? Co myslíš? OK. Tak jdeme za Crowa. Tady mám sice tenhle skin, ten se mi moc nelíbí. Chtěl bych teda upřímně buď tenhle, nebo tenhle. Mám Mecha Colta, já vám ho ukážu. On je ale na jiném účtě. Zbytek her si pak odehrajem na jiném účtě. Tak. OK, tak to bychom mohli dát. Možná budu dávat i někdy Golda. Gold a pak bychom dali i výš. Tak. No, čestko. A já se sadím, že tady někde v tom keři někdo je. Na Crowovi nejlepší, že on má takový ty jedy. To jsou mega dobrý za mě. Ale ubírá hrozně málo, takže si dáme radši druhý učitele. Tam mám sice jako jiný postavy, který nemám na tomhle. Já si dám to. Tak. No, takže tady si dáme... Tady. Tak. Zahrajeme si už poslední 2 hry a pak vypínám. Mimochodem do komentářů pište nápady na další videa ohledně Bravka. Můžeme zahrát, a i Dreče si znáte. Choďte na mý streamy, name tam mám Vojtěch. Choďte na mý streamy na Instagramu.
No a uživejte zbytek videa. Takže. Hele, tohle bude poslední hra. Poslední hra a já. No, tak dobrý, já jsem umřel. No nic, tak tohle bude pro dnešní video všechno. Tak uživejte zbytek